Jak tam vypadám, kámo? Kámo, mě tam nevíjí každý jebák ve full resolution. Tak normálně. A co čekáš, když ta kamera je kvalitní? Já nevím, jako co mám udělat, bo až tam přijdu, protože tak, když tam přijdu, tak tam budu vidět takhle. Pardon. Ejho, Ikon Family, já jsem Ikon a dneska vás vítám u poněkud speciálnějšího videjka. Cringe. Hele, píše mi tvoje máma. Takže ejhoj, Ikon Family, já jsem Ikon a dneska vás vítám u poněkud speciálnějšího videjka. Můžete vidět, je tady za mnou trošku jiný pozadí. To je z toho důvodu, že jsem u Cookieho a on si teďka na chvilku odskočil, tak jsem si řekl, že mezi tím rychle tady stočím video, a mám nějaký content navíc a takhle prostě, chápete to? Ikone, WTF? Proč? Já jsem si chtěl jenom natočit video. A když to dovolil? Nikdo? To nemůžu, nebo? No, jako... Děláš si jako zase nějakého frajerka? Myslíš si, že máš o 5000 subů víc, že si tady můžeš dělat, co chceš? No jako jo, no. Ne. A dost? Ne. A dost? Dane! Dostat do štěvkypny, abyste dali like? Doufám, že ano, protože pokud ne, tak i tak dejte. Já vám přijdu s okejkou a... Pokud tady nedáte alespoň 3000 lajků, tak za vama dojde Cookie s hokejkou vás proplácat. Nech tu kytaru. Asi jste pochopili, že tady nejsme dva vedle sebe jen tak. Dneska si totiž zahrajeme hru z vaší nejoblíbenější série, až na to, že ta hra nebude v Minecraftu, ale... Bude to originál. Oh shit. Five Nights at Freddy's, dámy a pánové. Takže, jak jsme říkali na začátku, dejte ten like, protože tahle hra si to určitě zaslouží. Jednak Scott odvedl výbornou práci s touhle hrou, rozjel celou franšízu. A tím i náš kanál. Přesně tak. A jak říkám, vás hororovky baví hodně, nebo minimálně ty hororový horory. Hororový. Jelikož si myslím, že hororový mapy Minecraftový vás u Cookieho rozbavili a FNAFko je vaše nejoblíbenější série, tak jakoby tohle je prostě... Jo, kartička, dobře, dáme tam kartičku teda. Takže si myslím, že by tohle fakt zasloužilo 3000 lajků. Takže pokud to tam ještě nedal, teďka tam ten like první, moc nás to podpoří, samozřejmě video sdíje i dál. A pokud fakt uvidíme, že na tomhle dílu s FNAFka bude celý úspěch, tak když zase se někdy sejdem a budeme u sebe, tak bychom mohli natočit další díly. Pokud konečně překonáme druhou noc, což jsme teda v mým dílu, pokud jste to ještě neviděli, tak se určitě běžte podívat. Další karta. Já si běžte se podívat. Jde teda o to, že první noc jsme automaticky u Cookieho skipli. Jeho video jsme teda točili dřív a začali až od druhý, jelikož já jsem teďka u Cookieho to hrál, podělal jsem to, on mě tam nějak překvapil, můžete se na to kouknout eventuálně, tak si to jdu zkusit ještě jednou, protože to moje video, tak musím nastavit laťku trošku výš. Tak to jsem zvědavý, ale to tak jak já mám vždycky, pokaždý, když se něco ke mně točí, tak v tom videu se to vždycky udělá líp a mě to vole vždycky. Takže dáme si dvě hry, ne? Jednu ty, jednu já. Uvidíme. Ne nutně v tomhle pořadí, nejdřív já, jak rychle, jakoby, uvidíme, jak rychle nás sejmou. A? A oni už jsou v pohybu, kámo, tak to máš zase ty agresivní ohně. Jelikož, abyste to pochopili, tak v mém díle, jakoby, když jsem to hrál prvně logicky já, že když to bylo moje video, a tam po nás, jakoby, šli strašně dých. Přesně takhle jsem měl Foxyho, netka já, no a já jsem to měl až v druhé hodině, kámo, a ty ho máš, tak já nevím, jestli fakt, jakože, jestli se Foxy ale co s ním mám udělat teďka, jako? No nic, prostě teďka už je připravený sprintovat, že jo, a ty musíš takhle čekat na svoji zkázu, až bude dupat. Ještě není ani první hodina, a on už... Am I joke to you? Kámo, co to je? Tak to jsem rád, že nehraju já. Jako když ty dveře nechám zavřený, ten Foxy furt bude takhle. Bude no. Já ty dveře musím legit otevřít. No ale čum, už máš, ty nemáš kámo ještě ani první hodinu a ty už máš 80%, tak to otevři. Otevři to rychle. Okay. To mi říkáš otevřený. Počkej, ticho, ticho. Tak on nebude zdrát hnedka, že jo? To je blbost, aby zdrát při první hodině. A je podle mě blbost, aby jako při FNAFku byli dva charakteři v jedné místnosti, chápeš? Aby tam zdrhal Foxy. Ale tohle se nebere jako... Vidíš? Oh, hello, yeah! První hodina a bude, už tam má jumpscare. Pojďme se do kuchyně. Ne, čekaj, v pohodě. A jo, to zase v pohodě, že nemáš jakoby dva animatroniky v oběhu. To by bylo, kámo, v druhý noci. Otevři to. Teďka spíš už. Jakože to jenom otevři to. Ne, on tam furt otevři je. Otevři to, problikni a zase to... Oh, hello, yeah! Zase rychle, kámo. Tak se to dělá jako... Ale to tě nežumpscarne. Tím bys ho měl jako nějak olákat. Jo, jo, máš pravdu. Jak jsem říkal v mém videu, sledoval jsem asi 60 videí z 80 on Markiplier'a tady z FNAFka, takže něco vím. Ty ho problikneš? A on supportneš sem. Tak třeba tak, taky hodí sprinty. A nebo má nějakého dvojníka. Kamo, já jsem v řítě svou energii. Já musím šetřit. Tak šetřit, to jsi měl dělat teďka během prvních dvou hodin.
akorát maximálně tak koridovat to. Jestli ono se nevyplatí jakoby jenom stát a čumět na light, víš co? Že jako bys zakrát rožina light? Jako jo, ale... Kámo, ten Foxy se zachutí, kámo, ne? Kámo, v pohodě, já potřebuji poslouchat ty kroky, kámo. Mé hokejky se budou bát, kámo, to je úplně jasné. Já ani nevím, jak toho hokejka, kámo, stará. Kámo, ten Foxy mě znepokuje. Jsem snad životě nepoužil. A je mi dokonce. Takže uslyším kroky hnedka dveře, že? Kámo, ty tady řešíš fedavku, já tady, ty kámo, ta hokejka fakt stará, ty vole. Na ty kroky se len dávaj bacha. No právě. Ale hlavně neklikni, kámo, vedle, já jsem v tom... No právě! Já jsem v tom videu klikl na door a mám to nestihl. A hlavně myslím, že... Za study! Já si myslím, že právě u tohohle z toho to máš udělaný jako strašně jumpscarově. Že když ty ten Foxy vyběhne, tak on ani nečeká s těma dveřma, ale rovnou dělá jumpscare. Jo. Ty jsi úplně stejně s tou energií, nebo zhruba podobně jako v tom videu, v tom druhém. Kámo, čum ten větrák se přestane hýbat. A jo. Oh shit. Našli jsme bug. 2 hodiny teprve. A ty máš, tak se, jo, kámo, seš na tom líbali jak u mě v té druhé noci, jak jsi hrál. Počkám do 4, tak já mám energie jak svině. Máš, no. Ale tak to... Jenom já se bojím toho Foxyho, kámo, toho Foxyho musím... Tak to seš na té straně, že jo, takže by ti to mělo být úplně jedno. Oh shit. Že to byl Foxy? To nebyl Foxy. Nebyl? To spíš znělo jako čeká, jakoby... Ne, Bonnie. Ale kde, to byl asi Bonnie, no. No to jo, ne, Foxy to on Foxy myslím, že dělá fakt jenom zvuky, že se sprintuje, nic jiného. A pak teda... Kde čeká? A teďka bžum. No ne, asi. Už tam není. Už tam není, tak to otevří. Jo, čeká v kuchyni. A to je on? Ne. Ne, to není on. A kde je? Lol, on se úplně vrátil. Tak otevři. Já se to furt pletu. Jako nevím, no, ty krásové. Ty se už to chce 4 hodiny. Kde kámo, je? To, ty to nesmíš tady, já nechci dát třetí noc. Ne, kámo, ty musíš chcípnout, já nechci dát třetí noc. Chcípnu, kámo, já to nevím moc dobře. Budeš mi 4 hodinu, bych řekl. Kroky? A teďka by to byla čika. To byla čika. Ne, furt kramaří, tak to byl Bonnie, no jasně. Ale ten Bonnie je fakt agro. A i předtím byl strašně agro. Už je, no a teďka už to máš ale v prčicích, že jo. Teďka si musíš jako fakt lítat všechny. To je za zvuk, hlavně tohle. Hned na to, že tu sérii točíme a ty jakoby máme z originální hry ty sound effecty, jako většinu z nich, tak bychom to měli znát jakoby z těch videí. Kamu, kde jeho dobrý se vrátila? Hej! Moc kroku. Ale mi strašně spotřebováš energie, kámo. No já vím, teďka jsem to podělal. To seš už teďka v řítí, kámo. Ty nebudeš mít ani plně 5 hodin a budeš mít už 0%. Jo, ono je to starý. No protože já jsem to teďka začal hrozně agresivně hlídat. No už máš kámo 14%, no tak to seš v řítí. Protože já jsem se, jak jsem se bál, já jsem začal hrozně agresivně hlídat, že jsem zavíral dveře a blikal furt. Tím pádem oni se stali ještě víc agresivní. Protože to fakt tak funguje. Jako určitě, že, protože já jsem je u mě jsem začal strašně začátku hlídat a to Foxy, ale ty se nehlídá nějak jako extrémně moc a Foxy už by vylezl jako neka ve 12. To je divný prostě. Ono je v kuchyni. To funguje, to takhle nefunguje, kámo, to by přece neudělal, jako by tak jednoduchý pro hráče, ten jako jednoduchý, chápeš, na odvození. Oh, hello, yeah! Dobrý, no. Tak abych se tady nekoukal vůbec jako vůbec nikam, protože... Takhle se budu koukat, jakoby tam ty dveře mám zavřený, tak se budu koukat na číku. A takhle nechám, a takhle to dojedu. Nedojedeš, máš 4%. Aj, ale to bys mohl dát. Oh shit, a zrovna někdo jde. Buď teďka bude tum tum turum tum. No bude tum turum turum, ale doufám, že v tom blikne 6 AM, kámo. Trvá to dlouho. Dobrý znamení. No ale tím pádem tam jako nemusí být to tum turum. Počkej, ticho? Jo, už někdo jde. Oh, hej, to bys mohl dát. Ale furt slyším kroky do toho, to je divný, my jsme to nějak bugnuli. No prosím. Pojď ještě. Ne. Počkej, ale ti pár nebudu rád třetí noc. Jo, budeš rád třetí noc, dane. Kámo, to je tak satisfying pocit. Mě normálně potěšila hororová hra. Kámo. Počkej, dělej. Oh, super. Výborně. Kámo, ale to bylo, já už jsem to fakt, já jsem doufal, protože vím si, že tam zbývala hodina, byla hodina to. Máš pravdu, no. Vždycky mám podařenější videa. To říkám. To povede líp. To říkám. Jo, dobrý, už pořád tady je. Číka, kdo máš? Tady. Kámo. Zase to nehlídej tak agro. A já mám prostě už jednu hodinu a 85. Ale dobrý, to máš, to seš v pohodě. Ah, bože.
když se teďka dostaneš přes třetí noc, tak jakoby když lidi o to fakt budou mít velký zájem, kdybyste fakt měli tak ten like, jo, nezapomeňte, aby se nám to fakt dali najevo, tak bychom fakt mohli dotočit i tu čtvrtou a pátou. Kámo, ti jebe, co jsem? Borec. Oj. Tak si dáš ještě jednu. Super. Tak mi aspoň měli reakci, že ses hrozně lekl. Okay. Ale to jsem fakt v životě neviděl, že by vyšel v druhý noci, kámo. To nechápu, jak se ti podařilo. Ty asi fakt přitahuješ. Tak já přitahu hodně lidí, že jo? Dobrý. Už se vrátil. Že zrovna tohle přitahovat nechceš, jo? Freddy začíná od jaké noci? Od čtvrté, až myslím. A nebo když bys zavřel oboje dveře a takhle, tak on ti tam proklouzne. Nebo nějak tak to funguje. To je nejhorší jumpscare, kámo. Ze zadu? Jo, on takhle vyjede jakoby z boku. Lol, tak u toho by se třeba asi leknul. Shit. Já. Pohoda, to ještě předtím. No jo, ale my, taky se mi minule spavnul. Já vím, No teď zavři, dobrý, stih to. Pohoda. Tak teďka chilluj a jenom si posvíť, až už tam nebude ten obrys, tak to stáhni. Jo. Už tam není. Ten už tam není teďka, že jo, ale... 2 AM, kámo, to je dost dobrý. Dost dobrý. Hej, ten Fox mě ten Fox si, kámo, v zachu vyběhne, budeš ho muset vykantrovat podle mě a pak to zvládneš. Pak to bude v pohodě, když ho vykantruješ. Kámo, máš to dobře rozehraný. Na to, že to je třetí noc, máš to dost dobře rozehraný. Věřím ti, kámo, to dáš. No, nejsem si jistý. Šáhni si na hokejku. Oh, shit. No, dobrý, tak to asi bylo nápad. Kroky? To byla číka. Dár! Má takhle čumí? Jo. Kroky, to byl Bonnie možná. Bonnie se možná rozešel. Ne, on podle mě čeká odešel spíš. Kámo, to kdybych hrál deal. Bonnie na tebe úplně kašle. No, počkej, aby se ještě... Ne, ale to je fajn, to je dobře, kámo, ty můžeš hlídat jenom jednu stranu. To je ještě toho Foxy, jako jen tak by the way, jako. Ale... Já mám strašně malo energie, kámo, teďka. Nemáš. Mám. Právě, že já ne, takhle mít... jsem měl stejně. No jo, ale ty jsi měl, ale ty jsi to risknul, že jo, a prostě jsi to dělal jenom díky. Já jsem měl dlouhý konec. Ale jo, ne, dobrý. Já jsem měl stejně energie, jak ty, kámo. Já jsem měl takhle energie jak ty, ale já jsem na konci panikařil a začal jsem to úplně klikat hrozně. Když to třeba dělá jako Markiplier, tak podle mě to musel dát v kuse, protože čím víc to hraješ, tak tím víc jakoby si věříš. Kroky. Byly kroky, kámo. Dobrý. Ne, kámo, já si myslím, ale nevím teďka, kde je číka teda. Všiml si, že si pořád říkáme kámo a je to naše jakoby fakt velká slabina, co se týče komentování. What the fuck? Tak to mě tam není Freddy, tam není Freddy. Tak to mě koule. Tady je Bonnie. Freddy nejde snad vidět na kamerách. Teďka se zpěl plný jumpscare, kámo. Kde je Bonnie? Teda ten. Chicken. Co? Chicken. Kde je chicken nugget? Tady je chicken! Stop it. Get some help. Já mám teprve 3 hodiny, kámo. Už panikaříš, klikáš moc ty kamery. Panikařím, no, ale tak co mám já chci dělat, když... Já se fakt bojím, aby tě neprokouzal. I'm fast as fuck. Tu. Ty krása, to bylo dost hnusný. Už tam není, on už zalez, kompletně. To tak je, čum. No, vidíš. No, jako kompletně. Moc ještě. Už je připravený znovu, kámo. Moc se mu asi nechce. O, tam byla čeká, takže pohoda. Ale kde je Bonnie? Ale, no spíš, no tak Bonnie byl tady. Oh, shit, jo, tam vidím Freddyho vzadu, ne? To jsou Freddy oči. Jo. Oh, to je creepy. Freddy až úplně jenom u pódy a kousek. No jo, ale ten, Freddy... ale on má dost velký movement. No, on je rychlej, no. To je něco jak Enart, kámo, v tom. Prostě borec největší. Oh, shit. Pohoda. Oh. Jo, ten byl tam, ale přemístil se, teďka se akorát přemístili. Dobrý. Jo, tam je ten. No dobrý, to ne. Kroky. Kámo. Co to bylo za kroky? Nevím. Vůbec se mi to nelíbí. Jo, tam byl ten. Tam byl Freddy. Kde? Dej kameru. A sedmičku. On tam měl oči. On všude má jenom oči. Ty si ho musíš hrozně všímat. Jo, to je... On byl tady, na té sedmičce byl v té pro ty ženský. Jo, on je tady, kámo. 4 AM, dobrý kámo. Ale teď dostaneš 5, a podle mě to půjde. Jo, 5 dobrý, kámo, jo, to je v poji, jako co se týče elektřiny. Ale furt kroky, kámo, a ti tady Freddy neproklouzne. Zkus možná nějaký dveře zavřít. Ne, kámo, nemůžu takhle riskovat. Dobře to hraješ, fakt, ale dobře to hraješ, jako. No to, že tady na to máme na hodinu. Něco klíčuje. Slyšíš ty divný zvuky? Jo, takhle a zůstaň, takhle. Ne, koukej se jenom. To dáš takhle. Hokejka pro štěstí, já ti to říkám. Ne, fakt to neotevírej, jako riskuješ zbytečně, máš dost energie, věř mi. Víš, já se bojím, když takhle furt dáváš ten tablet, jestli ten Freddy, ty, když si ho nevšimneš, on chodí fakt v těch stínech, že mu jdou vidět jenom oči.
tak ty když se ho nevšimneš a on ti tady někde proklouzne, tak on i přes tablet, že jo, se dostane. Čekám, on tam pořád... 5%. Nice! Easy, a ještě kámo 5% rezerva. Ale kámo, proč se to takhle nezahrála i u mě? To je jedno. Praxe. Takže jo, a pokud byste chtěli pokračování, tak tady zanechte těch slíbených 3000 lajků, pokud to zvládnete, tak se zkusíme zase s Kukem co nejdřív do kontaktu, že za ním dojedu a dotočíme další ty zbylý díly. Oh, hesneme shit. To a dáme čtvrtou a pátou noc. No co se rozehrál, takže já myslím, že to no, ale tak to bude třeba čtvrt roku, víš co, a to zase no, opět zapomenu. Takže, jak říkám, lajkujte a pokud tady uvidíme velký úspěch, samozřejmě na obou dílech, tak potom natočíme ten zbytek. Takže jestli jste neviděli Kukyho první díl, tak tady teďte za jeho hlavou. Takže tady máte kartu na Kukyho ten první díl, takže tam určitě taky hoďte nějaký ty lajky a takhle. A pokud oba díly překonají ty 3000 a uvidíme tam nějaký dobrý komentáře a dobrý zhlédnutí, tak se co nejdřív dáme dohromady zas takhle. Dáme se dohromady, že jo? Nejdřív se dáme takhle zas osobně dohromady a natočíme to pro vás, když vás to bude bavit. Takže jo, to by bylo z toho videa všechno a zatím, ehoj! Čus!